jsem říkala, že ho prodám, ale právě pak jsem se vlastně rozmyslela, že tady mám ráda. A zjistila jsem, nebo prostě jsem se rozhodla, že to přestavím, takže jsem schodila horní patro, celý jsem to rekonstruovala s úžasnou firmou, která mi to udělala za 3 měsíce. Je to dřevostavba, která opravdu je rychlá. Takže já jsem ráda, že nakonec mi ten barák zůstal. Takže nemáš tady třeba nějaký noční můry, nebo že bys tady nikdo neumřel. Kdyby tady někdo umřel, tak bych se asi bála. Ale tím, že ten člověk, nebo co se stalo, tak ten člověk sedí ve vězení, tak oni mu dali 18 let, takže když se zatím nepustí, tak jsem v klidu. Ne, to je blbý, doufám, že ve vězení snad nemají televize. Ne, nemám z toho špatný pocit. To znamená, že teď v té podobě, jaký to je a rekonstruuje se, to už je ta nová podoba, to tady nebylo. Tady, kde jsme nahoře, tak to tady nebylo, tady byla hnusná stará půda. Tohle je ta dřevostavba, nový, všechno. Už víš třeba, kde bude dětský pokojíček? Máš to tak jako promyšlený? Vymýšlíš už to? Zatím ne. Já mám velkou zahradu, která se dá rozdělit na 2 půlky, takže jedna půlka, pokud všechno dobře dopadne, bude miminka, druhá psa. A s Mirkem teďko žijete už pohromadě? Ano. A můžeš nám, Agáto, ukázat třeba, jak tady bydlíte? Ukážeš nám tady? Tohle je třeba obývák. Z kuchyní? Z kuchyní a se vším dohromady. Kuchyň, kterou teda uvidíte za chvilku, která je za mnou, tak to stavěl sám Mirek. My jsme ji teda koupili někde a tam jsou lidi, co to umějí namontovat. Já jsem říkala, že bych hrozně musila ty lidi. On řekl, že ne, takže on místo toho, aby byla za den postavená, doufám, že se nebude dívat, tak ji stavěl 5 dní, ale opravdu ji postavil sám svýma rukama.